Takže já vás vítám do dalšího videa a dneska tady máme něco úplně jiného, než jste asi čekali. Ano, dneska je to o tom, že budu mluvit o svém merči. I know, zní to strašně divně a jsem celkem nervózní při tomhle natáčení, protože nevím, jaký na to budete mít názor. Tak celkově. Nicméně... merch, proč zrovna? Proč zrovna já? Já jsem do toho jít upřímně nechtěla. Myslím si, že se to asi ani nepodaří, aby se to vůbec prodalo, takže uvidíme, jak to půjde. No, proč teda zrovna já a merch? Já jsem to ze srandy nahodila na streamu, že jo, udělám si merch a bude se to prodávat a bude to sranda a budu na ulici potkávat lidi s merchem a bude to strašně super. A já jsem to jako myslela ironicky, myslela jsem to jako srandu a lidi najednou to jako odkývali, že jo, že vlastně tohle chtějí, že by chtěli merch, že by si ho koupili a já, what the fuck? Tak jsem to jako ten první stream jsem to jako neřešila, ale pak přišly další streamy a začalo se řešit, že by opravdu lidi chtěli merch, takže dobře, na Discordu jsem to s nima řešila, celkově ten merch a věci, co by tam oni chtěli mít, jakou barvu a tak dále. Takže jsme to řešili, řešili jsme cenu a povedlo se mi teda, že cena je 350, snažila jsem se to udělat tak, aby to bylo co nejlevnější prostě, proto musíme prodat 50 kusů, aby se to vůbec začalo prodávat, protože jinak se ty trička nepošlou, ale kdybych dala menší salvu, nebo menší prostě počet těch triček, věcí, které se musí prodat, tak by to bylo zase dražší, bylo by to asi za 400, tak jsem se to snažila dát do těch 300 padek, když ty trička, co jsem se koupila, tak na ostatní youtubery tady, tak se to prostě pohybuje fakt 300 padek, takže tak. A co si teda můžete koupit, tak je klasický pánský tričko, dámský, je tady mikina, což myslím si, že asi to je zbytečně moc drahý, já ty mikiny nějak ani, tady jde o to, že se nemůžete nastavit, co chcete, anebo nechcete, aby se tady objevovalo. Je tady taška a je tady batoh. Já jsem tady to dělala asi na 4x nebo 5x tu kampaň, protože oni ty stránky mají strašně divný a jednou se mi neukázaly barvy, které jsem chtěla. Po druhý, já jsem tady chtěla černou určitých věcí, protože vy prostě musíte nastavit nějaký určitý barvy, které se prostě budou ukazovat všude. A když já bych třeba tady chtěla jako tmavší šedou mikinu nebo tak, tak si to prostě nemůžu nastavit. Takže ty určitý barvy tady jsou prostě třeba dvě takovýhle barvy a je to takový, že ty stránky jsou podle mě dost jako nedomyšlený, je to takový prostě na prd, že jsem si nemohla vybrat, třeba tady bych si dala černý baťoch a tak. A to prostě nemůžete, protože by to změnilo něco tady u těchto triček, který se chtějí jakoby prodávat. Takže bohužel ty ceny jsou prostě, teda ty ceny, ty barvy jsou prostě trošku divně, ale u těch triček jsem se snažila, aby bylo to, co jste si odhlasovali, což byla bílá, ta modrá a šedivá. Nevím, proč ty jsou prostě dražší, asi protože je to prostě barva. Takže, ale tak o těch 15 korun. Bohužel s tím nic neudělám. Velikosti jsou tady v podstatě všechny, kromě XS tady není, ale tak merče jsou taky volnější. Důvod, proč ten obrázek, proč tam není třeba můj název nebo prostě moje jméno, jde o to, že já jsem nechtěla, aby to byla chodící reklama, prostě, že člověk, když to teda někdo koupí a vezme si to ven a že uvidějí prostě přes celý záda na ty geese a že prostě je to můj merch a to já jsem prostě nechtěla. Já jsem chtěla něco, aby to poznala jenom ta naše komunitka, že prostě to logo, jo, což prostě je u těch videí a že to poznáte vy, jako moji fanoušci, a ne kolem náhodně jdoucí a že si mě pak bude chtít vygooglit a ne, to jsem prostě nechtěla. Chtěla jsem, aby to bylo jakoby takový mezi námi v uvozovkách, takže doufám, že se vám to líbí. Na obrázku je moje morče pan Voříšek, kreslila to Lumouka, takže děkuji moc. V popisku videa máte určitě její YouTube kanál, který je i tady. Strašně moc za to děkuji. A jo, tady máte její YouTube kanál, tak určitě můžete projít její malby, protože kreslí fakt nádherně. Takže určitě se běžte podívat, jinak tady před měsícem už jsem to řešila, že jestli byste si to koupili nebo ne. Takže vy jste jako na to měli docela pěkný ohlasy, tak uvidíme, jak to bude teďka, doufám, že se nám to bude líbit. A jo, musí se teda prodat 50 kusů, aby se to vůbec začalo prodávat, takže to bude asi hodně zajímavý. Jo, já teda myslím, že je to asi úplně všechno. Kdybyste měli nějaký dotaz nebo tak, tak se napište do komentáře a já vám zkusím odpovědět nebo přijďte na Discord a zkusíme to pořešit. Musí se to prodat do 20 dní 50 kusů. A nevím, nevěřím tomu. Uvidíme, doufám, že se někdo najde, komu se to fakt bude líbit a že se najde fakt 50 lidí, což je prostě nářez. Nevím, jestli se to povede.
Může optimisti, třeba ano, třeba ne, byla bych moc strašně ráda, kdybyste si ho pořídili, vím, že někdo nemůže. Jinak, co jsem tak koukala, tak když si ho chcete koupit, hold on, když si ho chcete koupit, tak ono se za to dává ještě poštovný, takže to není jenom 350. A já teď nevím, kde to je napsaný nebo není. Doprava, Češi to mají 65 a na Slovensko je to 165 navíc, což je prostě mazec, takže uvidíme, uvidíme, jak to půjde nebo nepůjde. Takže já doufám, že se vám prostě merch líbí a že se vám líbilo aspoň trošku tady to video. Uvidíme, jestli to zvládneme, tak to bude fakt mazec. A když tak někdy jindy, třeba okolo Vánocí, tak bychom mohli dát menší počet a zkusit to znova, kdyby to náhodou nevyšlo. Ale já vám budu věřit a snad to půjde. Tak jo, děkuju moc, já se tady s váma odloučím. Děkuju, že jste se na tohle dívali, doufám, že se vám merch líbí. A zatím, čus!